Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Doporučujeme diváckou zdrženlivost. Loch Ness, Skotsko. Domov legendární příšery. Jezero Champlain, Severní Amerika. Údajné království tvora přezdívaného Šampion. Medvědí jezero, Utah. Domov další jezerní příšery. Ucítil jsem, jak do loďky ze spoda něco narazilo. Z vody se vynořilo nějaké zvíře, nějaký tvor a způsobil velké vlny, které s loďkou divoce kývaly zleva doprava. Taky to vydávalo nějaký zvuk, znělo to jako řev býka. Ale tato příšera je děsivější. Loví také na souši. Příšera z Medvědího jezera. Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Ale nová technologie nás nutí se ptát, co to je ve skutečnosti. Když to vidíte na vlastní oči... Dál od té holky! Když to naše kamery zachytí... Existuje to? Vstupte do říše, kde se fakta setkávají s fikcí. Opravdu, viděla jsem to. Kde se věda setkává s legendami a kde ožívají noční můry. Střílej! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z, příšera z Medvědího jezera. Rychle do auta! Do auta! Do auta! Ten týžden o něco dříve. Blížíme se ke zvířeti, které jen zřídka najdeme v tomto prostředí. Musíme se potichu přiblížit a možná, že uvidíme... Ano, je tu. A vidíte krásně její pohyby a stavbu těla. Teda ty se ale plížíš. 21. června roku 2008 slavila Erika Jamesonová své 22. narozeniny. Aby to oslavili, naplánovali si kamarádky Jen Hollisová, Rose Petersová a Sally Rudolfová výlet k jezeru. Dámy, řekli jsme bez mobilů. Jen klid, jen to natáčím. No tak, čeká nás pláž. Pláž? Jo. Beru dřevo. Dobře. Vezmu obě v pohodě. Jo, mám to, vezmu to všechno. Sally, můžeš odložit tu kameru? Musím natáčet. Sally. Dobrý. Vezmu nafukovačky. No, I got them all, guys. It's fine. Vem je všechny. Dík, Sally, fakt, díky. Velká pomoc. Hezký nafukovačky. Máš to? V pohodě, Rose? Určitě. Ticho. Hezky. Koho napadlo vzít křupky? Miluju je. Je něco, co nemáš, Sally? Miluju křupky. Hello? Ahoj, ty blázne. Co je to? Důležité věci. Věci, co potřebujeme. Růžová je má barva. Má poznávací barva. Sally, dej mi tu kameru. Dej mi tu kameru. Oh, good. Okay. Tak, jdeme na to. Sundám věci ze střechy. Sally, opatrně. Buď opatrná. To, co začalo jako víkendová oslava života, se rychle proměnilo v hrozivý večer plný smrti. Toto jsou jejich záběry. Tak kam jdeme, Sally? Je to jen kousek, neboj se. Kam nás to vedeš? Ty klády jsou těžký. Jen kousek. Už ať tam jsme. Uvidíš, že nebudeš litovat. O tomhle místě jsem hodně slyšela. Slyšeli jste o Medvědím jezeře? Vím svý. Prej je nádherný. Těším se. Nemůžu se dočkat. Měla bych mít narozeniny častěji. No teda. Už tam budeme? Večer si budeme opékat žužu. Bože můj. Páni. Tak co? No to je nádhera, Sally. Děkuju. Výborně. Děkuju. Jak jsem říkala, bude se vám to líbit. Je to super, Sally. Děkuju. Medvědí jezero je velké přírodní jezero. Hraje krásnými barvami, hlavně různými odstíny modré.
Díky tomu je tam jezerní příšera často vidět. Příšera z Medvědího jezera je typická jezerní příšera. Je obrovská. První zprávy hovořily o hnědě zbarveném tvorovi, který vypadá jako mrož bez klů, nebo aligátor. Má hodně zubů a měří až 13 metrů. Ve všech svědeckých výpovědích se vždycky opakuje jedna věc, a to, že ten tvor rychle plave směrem k lidem, kteří ho spatří. Všichni svědkové potvrzují, že je velmi agresivní. Útočí na lidi, útočí na ostatní zvířata. Má osobní teorie je, že je to zvíře, které tam přežilo z dob ledových. Věděli jsme, komu to dát na starost. Dokonalý plán. Velmi dobře. Tohle je opravdu nádhera. Máš radost, Eriko? Obrovskou. Můžu odložit ty klády? Bože. Postavte někde tábor. Je tu krásně. Oslavenkyně, obejmi mě. Oběti. Díky, že jsi to zorganizovala. Díky, Sally. Nádhera. Dáte si víno? Ano. Moment, moment. Kolik asi kalorií má jedno to žužu? Jedno? Jo. To myslíš vážně? Jasně, a ty to asi víš. Podívej se na obal. Je to... Dělá tě starost, kolik jich dneska sníš? Jen nesněz celý pytlík. Dejte mi svátek. Přijde Mary Ellen. Řekla, že se pokusí, ale zatím nevím. Uvidíme. Dobře, dámy, myslím, že je čas na přípitek na oslavenkyni. Ano, tak na Eriku. Opatrně, Sally. Jsem v pořádku. V pořádku? Fajn, fajn. Tak na to, že je o rok starší. Ale... A na to, aby nám nechala nějaký kluky. Děkuju, řekla největší kráska. Jo, jasně. Nechám. Až možná na Sally. Jsi trochu moc perfekcionistka, co? Chudák, Sally. Někde tam na mě určitě čeká. To víš, že jo. Mám velké nároky. Sally, to nevadí. Slyšeli jste to? Jo, co to bylo? To je jenom auto. Jo, to teda bylo. Úplně se třesu. Promiň, to jsem nepřipravila. V době, kdy žili dinosauři, žila spousta mořských plazů, kteří nepatří k dinosaurům. Mosasaurus byl velice efektivní a nelítostný mořský lovec a lovil podobně, jako dneska loví vlci na souši. Jen žil v oceánu a jeho životní styl se asi podobal tomu, co dnes vidíme u kosatek. Někteří byli poměrně velcí, 5,5 až 6 metrů. Mnozí měli ostré zuby na chytání ryb, další zase tupé zuby na drcení krunýřů bezobratlých, jako byli amonité, kteří tehdy žili. Dnes se má za to, že Mosasaurus je příbuzným ještěrek z rodu varanovitých. Klaxon, který dívky vyděsil, ohlásil příjezd Eričiny kamarádky Mary Ellen Stewardové. Ahoj! Ahoj! Je tady. Ukaž, pomůžu ti. Jsem ráda, že jsi tu. Ahoj! Vezu dárky. Ahoj, Sally. Ráda tě vidím. Tak pojď, tábor máme postavený tady. Strašně se těším. Jaká byla cesta? Byla dlouhá. Jsem ráda, že jsi tu. Já taky. Není to nádhera? Je to paráda. Že jo. Haló, bez telefonování. Díky. Asi mluví s tím blbcem, co jí nechal. Musí na toho kluka zapomenout. Co naděláš? Nic. Nic. Ale ne. Volá mu. Ne, vážně? Vážně. Jdi do ní, tygře. Jo, jasně, jdu na to. Já ani netelefonuju, jen to natáčím. Bože můj. Něco vytáčí. Stejně tady není signál. Jsem volná. Bože, prosím, ne, holky, no tak. Ten telefon byl drahý, navíc je služební. Zodpovídám za něj, no tak. Prosím. Tady, hoďte mi to, jsem volná. No. Bože, tak vám pěkně děkuju. Nechtěli jsme. Co se stalo? Spadl nám do vody mobil. Viděli jste někdo, kam padal?
Ne, ale musí být někde tady. Holky, kašleme na to, stejně už bude zničený. Je to mobil. To je fakt. Ne, tenhle je vodotěsnej, tak se soustřeďte a pomozte mi. Dobře. Najdem ho, jasný, neboj. Dobře. Najdeme ho. Dobře. Tak hledejte. Hledejte dál. Co je? Něco se mi otřelo o nohu. Okay. Jsme v jezeře. Jsi v pořádku? Bože můj! Mluvím vážně, holky. Nežertuju, něco se mi dvakrát otřelo o nohu. Nejděsivější na příšeře z Medvědího jezera je, že se pomalu přiblíží na mělčinu při břehu, aniž by o ní lidé věděli. A pak najednou se s velkým cáknutím vynoří na břeh a nebohého člověka či zvíře stáhne do jezera. Potom ta příšera svou kořist drtí a utopí tím, že ji stáhne v tlamě pod hladinu. Potom ji pustí a jak tělo pomalu klesá ke dnu, připlave a celé jej spolkne. Asi jen ryba. Ne, bylo to velký. Možná jen pulci, co jsme tu viděli. Možná Jenin mobil. Holky, myslím, že něco vidím. Dobře. Hledejte dál. Budeme hledat tady. Holky, ona se nevynořila. Umí dobře plavat. Ne, vážně, zůstala pod vodou. Rose? Rose! No tak! Rose! Okay, Rose! Přestaň si hrát, Rose! Mockrát se mě lidé ptali, myslíte, že je dost velká, aby snědla člověka? No, musíme si uvědomit, že je to pravděpodobně plaz. Plazy vlastně rozdíly mezi člověkem a třeba losem, jelenem nebo jinými zvířaty nerozlišují. Pro ně je to jediná věc, kořist. Mohla by sežrat člověka? Určitě. Rose, vylez! Rose, no tak! Něco se děje. Rose, to stačí, vylez! Jak to jde? Bože můj, Rose! To není sranda! Jo! Dobře, Rose! Paráda! Jsi nejlepší! Hurá! Dobře, Rose, můžeš mi vrátit můj mobil, prosím? Ne, docela se mi tady líbí. Asi tu zůstanu. Funguje ten mobil? Funguje, bez problému, skvěle. Všechno nahrává. Dobře. Dej na něj jen pozor, Rose, ano? 20 hodin, 7 minut. Tak, oslavenky, nemáš nějaké přání? Přání? Jo, dárky. No jo, dostaneš je pak. No tak, co dostanu? Můj dárek se ti bude líbit. Pověz! Nic nepovím, ale myslím, že tvýmu příteli se bude líbit. Bože, podívejte se na Rose, ona je pořád ještě ve vodě. Vrať se, Rose! Rose! Je tady krásně! Udělají se ti varhanky! Ani nevíte, o co přicházíte, holky. Neví, o co přichází. Vzal někdo z vás dort? Dort? Jo, dort! Jo, mám to je ono. Košíčky? Malinový. Jo. Akta Z. Zjevení. Jedny z prvních pozorování příšery z Medvědího jezera máme od indiánů z kmene Šošonů. Ale víte, jaká známá postava divokého západu se prý s touto příšerou střetla? Podívejte na děsivé detaily. Indiáni z kmene Šošonů byli první, kdo příšeru z Medvědího jezera popsali. Prý lovila plavce a občas se vydávala lovit i na břeh. Ale podle příběhů z divokého západu to byl Pecos Bill, kdo měl odvahu se s příšerou utkat a zápasil s ní holýma rukama celé dny, než ji porazil. Jo, to je ono! Košičky? Malinový! Jo! Co to bylo? Bože! Holky, nevidím Rose! Nevidím Rose! Do vody! Ustupte!
zpátky na břeh. Jdu do vody, zpátky. Rose, seženu pomoc, kde mám telefon? Moment, ví, co dělá? Je plavčice, ona ví nejlíp, co dělat. Nemám tady signál. Vím, že ji najde. Jen, buď opatrná. Vidíš něco? Jen, je to za tebou, Jen! Jen, ne! No tak Jen, plav ke břehu! Jen! Viděli jste to? Nic nevidím. No tak! Mám jí mít pomoct? Jdeme do vody? Já tam nevlezu. Děláš si legraci? Nemůžeme je tam nechat. Já do vody nevlezu, viděla jsi to? Jen, Rose! Já tam nevlezu! Nemůžeme je tam jen tak nechat. Ryby už pevninu kdysi obsadili. A výsledkem jejich invaze pak byly čtyřnožci, obojživelníci, plazy a savci. Existuje celá řada vodních tvorů, mám na mysli ryby, kteří vyvinuli způsob pohybu na souši. Když jejich rybník či jezírko vysychá, mohou se zachránit tím, že se přesunou z bahniště, ve kterém jsou, do jiné lepší vody. Existují sumci, kteří mají ostny, které fungují jako nohy a díky nimž se pohybují po souši. K vidění jsou záběry kosatek, které v jistých částech světa vyplouvají z vody na pláž, kde loví tuleně. Pak se dokáží i přes ohromnou váhu dostat znovu do vln, zpátky do svého domova. Takže dokáží lovit jak v oceánu, tak na plážích. Ti nejprimitivnější žijící hadi, hroznýši a krajty, mají zakrnělé nohy, viditelné zvlášť u samců. Mají jakési zahnuté ostruhy, které se vlastně vyvinuly z nohou. To nám napovídá, že tito tvorové se po souši pohybovali pomocí nohou, než se přizpůsobili jinému způsobu. Zatímco Erika a Mary Ellen vyhlíželi na hladině své zmizelé kamarádky, Sally se vydala hledat signál, aby mohla zavolat pomoc. Jsou pryč. Co? Nevidíš je? Nic tam není? Ne, není. Kde je Sally? Už by tady měla být. Já nevím, každou chvíli tu musí být. Musí. Řekla, že se vrátí. Tohle se nemělo stát. Ne, měl to být jen zábavný víkend. Oslava s nejlepšíma kamarádkama. Jsou to přece tvoje narozeniny. Musíme se odsud dostat, já chci domů. To není fér. Tohle se přece nemá stávat. Co to bylo? Vidíš něco? Sally? Sally, jsi to ty? Světlo díky tomu, že přitahuje hmyz a ten je kořistí dalších tvorů, může přitahovat i jiná zvířata. Noční ještěrky, tedy ty, co loví v noci, bude pohyb kořisti ve světle přitahovat. A tak se tam vydají za potravou. Ve vodě se v noci pohybuje velké množství predátorů. Když tito predátoři spatří světla, kterými se jejich kořist dorozumívá, tak pro ně je to signál docela něčeho jiného. Znamená to večeři. Sally? Sally, jsi to ty? Bože! Podívej, vidíš to? Co je tam? U světla, jo. Bože můj, tam u těch stanů. Bože můj. Vypadneme odsud. Běž do auta. Běž do auta. Bože. Rychle. Vždyť běžím. Bože můj. Vstávej, pohyb. Rychle vstávej. Ať je to, co je to, je to na břehu. Běž, Eriko, běž. Běž do auta. Běž! Bože můj, Eriko! Nastup, běž! Dovnitř, zamkni! Zamkni! Bože můj! Jeď, Mary, musíme jet! Jeď, Mary! Nemůžu! Proč? Klíče zůstaly tam! Jsou v táboře, bože můj, klíče! Dobře. Kde to je? Kam to zmizelo? Nevím, kde to je, nevím! Vidíš to? Kam to zmizelo? Vidíš něco? Myslím, že to jde za světlem. Co? Jen i Rose měli obě baterku. Dobře, poslouchej. Vlez dozadu.
Neumřu tady na svoje narozeniny. Neumřu tady, sakra, na svoje narozeniny. Bože můj, sežere nás to. Myslím, že slyším Selino auto. Myslím, že to je její klakson. Mám plán. Mám plán. Dobře, tak co? Takže uděláme to takhle. Já zapnu světla, ano? Chyť se dveří a na tři rozsvítím světla a vyběhneme, ano? Dobře, vezmu sebou kameru. Dej mi tu kameru. Kde se zapínají světla? Ze strany je páčka. Musíš ji vytáhnout. Jo, vytáhnout, vidíš ji? Nevidím ji, sakra, kde je? Na levé straně, musíš ji vytáhnout. Nevidím ji. Našla si ji. Dobře, mám ji. Takže na tři, jasný? Jasný. Jedna. Běž, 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 sakra! Pryč odsud, běž! Běž! Tamhle jede. Bože můj, pomoc! To je Sally! To je Sally! Bože můj, Sally, vypni světla! Bože, pryč ze světla, pryč ze světla, pryč! Sally, vypni světla! Sally, jde to za světlem, vypni je! Vypni světla! Nastupte si, holky, nastupte! Prosím, nastupte! Běž! Do auta! Do auta! Jako zázrakem dokázala Erika Jamesonová útok přežít. Mary Ellen Stewartová takové štěstí neměla. Erika a Sally Rudolfová spolu utekli do bezpečí, kde vše nahlásili policii. Když je policisté vyslechli, vydali se úřady na místo. Našli opuštěné vozidlo, ze kterého dívky utekly, ale tělo Mary Ellen k nalezení nebylo. Ačkoliv bylo jezero prohledáno, těla Rose Petersové a Jen Hollisové nalezena nebyla a jejich smrt zůstává záhadou. Dodnes navštěvují každé léto Medvědí jezero tisíce turistů a po stovkách let pozorování a shlédnutí těchto znepokojivých záběrů se musíme sami sebe zeptat, zda ve skrytu blankitných vln skutečně něco žije. Tento příběh byl inspirován možností, že skrytí tvorové existují. Diskuze pokračují. České znění v DV agentuře SRO v roce 2012 vyrobila CER 21 společnost s ručením omezeným.